Třeba s oblíbeným třídním učitelem v podání Viktora Prajze. A vůbec učitelský kabinet je tu svérázný. Představujeme vám tělocvikáře, olympijského vítěze Romana Šebrleho, který si na natáčení odskočil mezi dvěma tréninky. Chvíli se rozkoukával a brzy projevil i klukovský smysl pro humor. Nebo učitel přes nový obor výpočetní techniku. Doteďka učil psaní na stroji a najednou nejmodernější počítače. Milan Steindler si roli profesora užíval. Napřed ukaž, že umíš basic a potom se můžeš chlubit s tím svým Lindejsi nebo jaké. Tak. Chemie a matika Zlata Adamovská. Ruštinu si vzala na starost Nela Boudová. A pozor, občanku učí maznička Miroslav Táborský. Sednout! Po hodině si promluvíme v kabinetu. Hlavní hrdina Petr v současnosti také učí ve škole. A tak se ve filmu objevuje i současná třída. Nedovedu si to představit, že bych učil mladý holky. Právě ještě ten casting je tak geniálně vybraný, že to je samá hezká holka. Tak to bych asi dělat nemohl.